Jak uvádí různé bedekry a cestovatelské příručky, Vrchlabí je branou do nejvyššího českého pohoří Krkonoše. Do Špindlerova mlýna je to v zimě kousek na lyže a v létě nabízí okolí mnoho cyklistických a turistických tras. A tak se pojďme trochu projít po malebném městě v Krkonošském podhůří. Blížíme se k místnímu hlavnímu náměstí, jak jinak než Masarykovu. Tomu vévodí barokní radnice, postavená v letech 1732 až 1737, dílo stavitele Jana Jiřího Zéháka. Z náměstí projdeme kovanou branou do parku a hned se před námi zjeví dominanta Vrchlabí zámek. Renesanční stavba, kterou začal stavět Krištof Gendorf z Gendorfu v polovině 16. století. Dnes zde sídlí městský úřad. Masarykovým náměstím procházíme podél typických horských domů. Ať již je to dům Krištofa Gendorfa z Gendorfu, majitele Vrchlabského panství 30 let v polovině 16. století. Byl to voják, diplomat, obchodník, důlní expert a právník. To koukáte, co všechno stihnul obsáhnout. A již jsme u tří domků na druhém náměstí. V nich sídlí Muzeum Krkonošského národního parku a infocentrum. Naproti třem domkům se tyčí další vrchlabská dominanta. Děkanský chrám svatého Vavřince. Novogotický kostel byl dostavěn v roce 1889. Odsud je to, co by kamenem dohodil bývalému klášteru Augustiniánu. Klášter byl založen v roce 1705 Maximiliánem Františkem Felixem a komplex budov včetně kostela projektoval rakouský stavitel Matyáš Auer. Nyní jsou v klášteře stále expozice Krkonošského muzea Člověk a hory a kámen a život. Samotný název napovídá, že město leží na vrchním toku Labe. To je tady teprve bystřinou s hodně chladnou vodou. Přesto se zde v parných letních dnech Vrchlabané rádi osvěžují.